tady přijedou požárníci v takovéhle situaci, tak je to to nejhorší. Barák nezhoří, to už nespravíš, vole, tahání s tím jak svině. Hele, které ze všech těch, ze všeho... Co tlačí voda? Tam vystříkají totálně do mrtě. Všechno je hynu. Ale garáž ho vpíjuje. Rozplakaj garáž. Už tam nejde už zevnitř, vole, garáž do garáže, vole, neotevřu. Jsi chtěl rozebět, no. Není, hoši. Musíme si koupit trezor, vole, kdyby náhodou něco, vole. Čau.